Pouhých šest týdnů zbývá do prezidentských voleb ve Spojených státech amerických. A zdá se, že ačkoliv průzkumy veřejného mínění vede demokratický kandidát Joe Biden, jasného není nic. Aktuálně hýbe tamní politikou snaha republikánů schválit do vedení nejvyššího soudu kandidáta, kterého vybere ještě současný prezident Donald Trump. Jedno z křesel je od konce minulého týdne volné po tom, co zemřela ikona ženského hnutí soudkyně Ruth Ginsburgová. Pokud by se to republikánské straně podařilo, ovládnout nejvyšší soud zřejmě na na desítky let. Mým hostem je bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických a taky v Rusku Petr Kolář. Dobrý den. Dobrý den. Od mikrofonu zdraví Veronika Sedláčková. Interview Plus. Jak silně tedy teď rezonuje ve Spojených státech amerických snaha republikánů dosadit do nejvyššího soudu svého člověka, i když má být jenom šest týdnů do prezidentských voleb? Rezonuje, je to docela téma, protože tady máme precedent, který před koncem druhého období prezidenta Obamy v roce 2016 vyvolala smrt Antonina skaly, který mimochodem, přestože z jiné strany, nebo spíše tedy tím konzervativcem a republikánem, velmi dobře vycházel se, se snulou Ginsbergovou, To byla taková taková ukázka toho, jak má fungovat demokracie. Sice každý tak jinak ideově postaven, ale vzájemný respekt a úcta, vlastně i sympatie tam byla viditelná. Tak když umřel, a ten umřel v únoru, což byl voleb ještě docela daleko, tak Právě e, republikáni prosadili v Senátu, že se nebude e, hlasovat, protože. E, by to měl uh, Dělat nový až prezident. prezident no. uh, oni se za to můžou, demokraté trošku sami, když v tom roce 2013 prosadili zrušení takových těch, těch obstrukcí, toho uh, ne nekonečného mluvení v Senátu, uh, kdy na to musí být z těch 100 senátorů 60, aby to ukončili a utnuli tedy ty nekonečné obstrukční projevy. No a tak teď tím to teda republikáni trochu vrací. Uh, je to se říkal filibuster a, a ten filibuster teda teď už ne, neplatí. E, a je to teď hodně zajímavé, i proto, že se ozývá dost republikánů, kteří. kterým se to nelíbí. kterým se to nelíbí, kteří Oni říkají budou také volby, že? Ano, tak, buďme, které se jich týkají. Přesně. přesně uh, buďme fair, to co, jsme, uh, to, co se stalo v tom 2016, tak uplatněme i teď. Uh, a jsou to docela významné senátorky z Aljašky, ze státu Maine a tak dále, které prostě se ozývají na hlas. Uh, ono, mezi těmi republikány je vůbec dost lidí, kteří opravdu prezidenta Trumpa uh, nemusí. A i když ohlásil, že to bude žena, tak to asi očividně nestačí, teda ten nástupce Ginsbergové. Uh, už se nám uh, ozývají i takový, kteří ho, uh, protože už v tom roce 2016, když byly volby, uh, kdy prohrála teda Hillary Clinton, tak už bylo dost republikánů významných, kteří ho nechtěli podpořit a teď se k nim ještě přidal Rick Snyder, což je docela taky významný hlas v té republikánské části eh, politického spektra. Takže to může být ještě zajímavé. Ale ono tohle vlastně neznamená vůbec nic, protože ta Amerika má ten volební systém takový, že eh, Teď se skutečně každý bojí předvídat, jak to dopadne. I když vede Joe Biden během léta o 8 zhruba v průměru procentních bodů, Dobře, tak máme průzkum, Průzkumek veřejného mínění? Vede, ale máme před sebou televizní debaty. Ta první bude tuším 29. už teď. A tam to tedy může být hodně, hodně zlomové, protože přece jenom. Trump je takový predátor. Biden si od něj, od Trumpa, vysloužil přes dívku s PC Joe, takže uvidíme, jak ty debaty budou probíhat. A to samozřejmě může mít na veřejnost velký. Dopad velký vliv. Bez ohledu na realitu, zkrátka, televizní show by mohla rozhodnout? No, může hodně ovlivnit. Může, proto, protože pokud skutečně. Bidenovi se totiž stávalo v poslední době párkrát, co mu to stalo, že vypadal jako, že by trošku vypadal uh, z konceptu. Uh, jsou takové ošklivé povídačky mezi lidmi, že už je opravdu trochu mimo, že nejenom, že je pomalý a uh, v jakém opotřebovaný, ale že tam začíná stařecká demence, takže to jsou takové ty ošklivé věci, které ta debata může nebo nemusí tedy ukázat, no a uvidíme. Konec konců, víte, ono v těch minulých volbách to taky vypadalo, jakože ta Hillary jednoznačně... Ale ne o tolik. To bylo o 3 no, zhruba dobře, procenta ale v průměru. No, v tom nominálním součtu, když si vezmete, tak to bylo prostě skoro tři miliony, no, určitě přes 2 miliony hlasů, které dostala víc než, než Trumpa. Přesto to, to prostě v tom systému volitelů e, na nic nestačilo. Na Protože vlastně ten rozdíl, který teď provází ty průzkumy veřejného mínění, by se dal přirovnat k tomu, který byl mezi Georgem Bushem starším Aha. a Billem Clintonem v roce 1992 zkrátka to ale nestačilo, nestačilo. Georgi Bushovi staršímu, a nedohnal to nakonec. Tak já se ptám, jestli je teď ta situace o moc jiná, než tehdy, kdy Bill Clinton jako demokrat zvítězil. No, myslím si, že teď je opravdu jiná v tom, že tehdy ještě ty emoce tou společností tolik necloumaly. Teď je ta společnost strašlivě rozdělená. Jako opravdu, když se vezmeme, tak Bill Clinton měl svou úroveň, jakkoliv jeho afera s Monikou Levinsky, potom jeho reputaci značně poškodila, ale v těch volbách on jako úspěšný mladý bývalý guvernér Arkansasu a člověk jako v politice takový svěží vítr a proti němu ten seriózní buž starší člověk s velkým rozhledem a jako se prostě vnímaný i, i řadou demokratů jako velmi schopný, šikovný prezident, tak prostě prohrál O prsa a, a hodně lidem to nakonec bylo chvilku i líto, zvláště potom, když se ta afera s Levinskou trošku rozjela. E, no dnes je to tak, jako že opravdu máte tu společnost tak strašně rozdělenou, že ty lidé se nenávidí. Oni opravdu se, a teď se všichni bojí. Nechtějí se, spolu diskutovat. Nechtějí spolu, křičí na sebe. Teď se, teď, se, teď se řeší to, jestli když Trump se během té volební noci prohlásí vítězem, Což se tak dělá. Jo? Já pamatuju, když jsme při těch e, volbách minulých ještě s bývalým americkým velvyslancem na americké ambasádě měli tu volební noc a teď tady díky tomu časovému posunu jsme si šli vehnout a, a s tím, že teda máme už jasno a ráno jsme si volali e, oba dva dost překvapení. Uh, pro něj to znamenalo, že končí jeho uh, kariéra uh -huh. ve v Praze. Takže když se Donald Trump prohlásí, takže tak se může se prohlásí, stát co? No ne, tak on se prohlásí vítězem a pak se velmi pravděpodobně může stát, že to tak nebude, protože začne přepočítávání těch korespondenčních hlasů. A očekává se, že díky covidu... Jich bude dost, to bude že se lidé budou milion... bát volit prezenčně. Ano, ano, bude to možná až 100 milionů. Odhaduje se, že to může být až 100 milionů hlasů. A uh, už teď se říká, že teda není důvod prostě nějak chvátat. Je tam ze zákona dáno, že to musí být nejpozději 8. prosince vyhlášeno, uh, což je asi 35 dnů odvoleb. No a teď těch 35 dnů odvoleb, když se Trump prohlásí vítězem uh, a uh, bude se přepočítávat a pak se stane, že se tedy přepočítá, že on tím vítězem není, předá tu moc. Amerika je... v To tohletom... je otázka, ale no. ještě bych se zastavila před tím, protože mezi tím máme to korespondenční hlasování a to mě přivádí no. na otázku, že vlastně Donald Trump ano. už předem to hlasování, které se bude odehrávat distančně poštou, tak spochybňuje, říká, no to ale může znamenat, že ty volby nebudou regulérní a já můžu říct, tak já je neuznávám, tedy je zneplatnit. No právě. Tak a mě by zajímalo, jestli tohle je reálný scénář. No tady právě proto se teď tak hrozně moc e, vážně e, řeší ta otázka toho ústavního, toho, pardon, toho nejvyššího, soudu. Ten má ty kompetence. E, ano, tam to je, už teď mají republikáni těsnou většinu, ale e, mohlo by to skutečně významně posílit jeho možnosti e, by neuznat. On už teď říká, kromě toho, co jste ještě vy e, řekla, tak on říká, že pokud prohraje volby, tak to bude jedině proto, že budou sfalšované. Už to teď je dost silné tvrzení. takže když... Tedy Ne, že by se nenašlo tolik lidí, aby mu dalo mandát, ale že jediná možnost je zfalšovat volby. On prostě ví, že to jinak prohrát nemůže, jedině tím, že by to bylo sfalšované. To může so... ale navíc podrít ještě tak zřejmě vratkou důvěru lidí v systém. No právě, a ten ta důvěra v systém, ta, ta zloba v té společnosti, to naštvání demokratů, uh, kteří už prostě uh, vlastně to. Um, Nějak nedokážou vůbec si představit, že by tohle to mělo pokračovat. Ale i úřady republikánů, kteří také nejsou žádnými fanoušky Donalda Trumpa, tak tady prostě ta společnost je taková opravdu hodně, hodně rozdělená. No a ti, kteří Trumpa podporují, tak to je rostlně, jak třeba říkají, tak on občas lže, ale taky dělá dobré věci. A jsou to lidé, řado, řada z nich jsou lidé, kteří skutečně jako nemají daleko k takovému tomu trošku bojovnějšímu přístupu k politice. No. Tak se může stát, že. Hrozně bych se. Třeba, by se to nestalo, ale jeden z takových těch černých scénářů jsou skutečně jako v, téměř revoluční pro pohyby ve společnosti a neli občanská válka. Tak Když snad, třeba Donald Trump nepředá tu moc, jak Když jste třeba Donald, Trump, Protože bylo by to vlastně poprvé. Máme od roku 1801, kdy došlo poprvé k předání mírovému předání uh, moci, uh, kdy Adams prohrál a Jefferson to převzal. Tak od té doby prostě je Amerika vzorem v tomto předávání. Vlastně všechny ostatní země se to od Ameriky učili, to předávání. Na vlnách Českého rozhlasu Plus nabízíme rozhovor s bývalým diplomatem Petrem Kolářem. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Je zásadním tématem a teď se nebavme o spekulacích, co může nastat, ale o tom, co se děje teď pandemie COVID-19 i v, ve Spojených státech amerických. Samozřejmě, tak to je něco, co právě je prezidentu Trumpu vyčítáno, že on to nezvládl, že to množství těch nakažených je prostě důkazem toho, že to neměl pod kontrolou. On tak jakoby Rostomile nedávno připustil, že vlastně to udělal schválně, což je takové kouzlo e, Trumpa, který on jako, on dokáže prostě některé věci e, podat a říkat takže i ti, kteří s ním vlastně souhlasí, musí připustit, že on je to, že to je až odzbrojující. Jo, že on to prostě tak jako řekl, že já jsem to věděl, ale nechtěl jsem strašit lidi, nechtěl jsem tady působit paniku. Takže je to zvláštní, zřejmě se pak neví ani jeho opozice, jak reagovat. No právě, on je tím dostává docela často do takové zvláštní defenzivy, kde oni jsou zmatení, prostě jako vy jdete otevřít dveře a oni už jsou otevřené. Takže je to takové, to je zvláštní taktika, jeho intuice v tomto ohledu je nekonečná politická, myslím. No a samozřejmě ale to jako kritiku zbuzuje. Jemu ale ohromně zase pomohlo na druhou stranu to, co se teď odehrávalo v amerických ulicích, tam, kde tedy došlo k těm nepokojům způsobeným těmi nešťastnými zákroky policie a proti tedy černošské, afroamerické. Hnutí Black Lives Matter. Black Lives Matter to je, to je... To je něco, co prostě teď v těch ulicích bylo hodně vidět a znát. a i, sice i Biden se k tomu vyjadřoval, říkal, že to sice jako právo protestu máme všichni američané, ale... No, mají všichni američané, ale to už není protest, to už je kriminální aktivita, to, co se tam odhrávalo. No a e, Trump toho samozřejmě dokázal velmi dobře využít, uvidíme, jak to využije celkově, ale připomíná to trochu tu situaci s Nixonem v roce 68, po těch, když byl zavražděn e, Martin Luther King, tak v těch, při těch bouřích e, rasových e, Nixon také vystoupil s tím Law and Order, e, právo a pořádek a to teď prostě Trump asi osvojil a říká, že tam vnese ten právo a a pořádek a nejenom on, ale Mike Pence, když byl teď když měl nominační projev jako viceprezident i do dalšího období tak také označil Bidena za člověka, který pokud se stane prezidentem, tak právo a pořádek skončí v Americe. Přitom ale Joe Biden si dává velký pozor, aby nebyl ten, který se přidá jednostranně na stranu těch lidí, kteří jsou v ulicích nebo byli v ulicích. V tomto směru dokáže zavdat příčinu k tomu, aby byl označovaný za někoho, kdo chce podporovat násilí nebo není schopný mu zabránit? Tak on určitě násilí nepodporuje. Joe Biden je moderátní demokrat středového typu a k nějakému extrému má opravdu hodně daleko. Ale víte, jak to je. Když chcete psa být, hůl si najdete. A tady. Prostě teď je o to, že ho budou takhle vykreslovat. My jsme to taky v našich volbách prezidentských tady měli jako stop Drahošovi, stop migrantům, jakkoliv tam žádná souvislost nebyla, ale prostě zabralo to. Tak tohle to jsou ty momenty, kdy si uvědomíte, jak emoce dokáží politiku ovlivňovat. V poslední době je to díky sociálním sítím a internetu prostě stále víc a víc téma, protože skutečně ty dvě hlavní emoce, strach a vztek, pokud s nimi umíte pracovat, Kdy vyděsíte ty lidi mm -hmm. a ještě jim ukážete, kdo za ten jejich strach může, ukážete na ně prstem, řeknete, to je ten, kdo tady prostě způsobí, že budete hruze Tak to může na fungovat, to ale tam se, jestli to může fungovat navzdory tomu, že právě kvůli pandemii covidu nejen, a to je v první řadě samozřejmě je mnoho ztrát na životech, ale propadá se ekonomika. Ještě v únoru Donald Trump se mohl pišnit rostoucí ekonomikou, malou nezaměstnaností, která se v zápětí propadla. O 15 ano. teď je tam 10 nezaměstnanost. Zhruba to jsou přece reálné problémy, které lidi řeší. A jestli tohle přece jenom nemůže nakonec současného prezidenta stát funkci? E, to jsou problémy, které lidé řeší a proto taky Joe Biden tak výrazně před Trumpem vede. E, to je skutečně náskok, který je nebývalý. E, já jenom doufám, ať už ty volby dopadnou jakkoliv, takže vítězství bude jasné. A bude, bude masivní, bude těžko spochybnitelné. To, to, co tu společnost rozděluje nejvíc, jsou ty těsné výsledky. Když si vzpomenete na vítězství George Busha mladšího nad Alem Gorem, co to stů... Vlastně já si myslím, že když se podíváme zpětně do té nedávné historie, tak ten. Problém v tom dělení se na dvě části. Amerika vlastně někdy bych tak datoval do tohoto období zhruba, do toho roku 2000. Ty prohrané volby Alem Gorem prostě byl ten začátek toho, kdy ty lidé se začali opravdu dělit na nesmířitelné tábory. A k té vaší otázce, ano, Joe Biden vede díky tomu, že covid a s ním spojená ekonomická situace hodně posunuli tu politiku směrem k němu. Pravda je, že Donald Trump se velmi snaží, aby vakcína proti této nemoci byla do 3. listopadu, tedy do voleb, kdy se lidé mají vydat k volebním urnám nebo poštou pošlou svůj hlas. Tak myslíte si, že se to podaří? Nebo že stačí, že Donald Trump ujišťuje, že vakcína je na dobré cestě? No, mě to trochu připomíná v tomhle ohledu to, to Rusko, Putinovské, takové. Máme vakcínu a ať se vám to líbí nebo ne, tak my ji na vás budeme e, aplikovat. V případě Trumpa, tak jistě posluchači, kteří poslouchají vaše rádio, předpokládám, jsou dost informováni na to, aby zaznamenali, že e, epidemiologové a virologové v Americe říkají, že to není možné. E, prezident Trump si přesto vede svou, takže. To připadá jak v nějakých takových pohádkách, jako, že taková je pravda, ale on si pořád vede svou a nakonec to třeba tak bude. Třeba to ale stůležit. že by ta vakcína třeba nebyla dostatečně oskoušena a podřídila se politickým důvodům, to asi ne. No, já se obávám, že to, to se, právě, to může stát? se to může stát. Hm. Hostem Interview Plus je bývalý velvyslanec a znalec poměrů ve Spojených státech amerických Petr Kolář. Mluvil o těch rasových nepokojích, které odstartovala vražda afroameričana, který zemřel po zákroku policistů, tak by mě zajímalo, jak dobrý tah mohl udělat v tomhle směru pro získání i té afroamerické populace nebo vůbec minoritních skupin ve Spojených státech amerických. Joe Biden kdy si vybral jako kandidátku na viceprezidentku vlastně ženu, která není bílé barvy pleti, byla by to první viceprezidentka Spojených států amerických z těch minorit, Kamala Harrisová, tak jestli toto může zabrat nějak výrazně? Uh, já myslím, že u demokratů ano, u um, části republikánů také. To je, otázka je, jestli to zabere v těch swing states, v těch uh, státech, které tedy nakonec ty volby rozhodují díky tomu systému volitelů. To je jaký ten středozápad, ten, nebo, nebo ten Texas. Jako samozřejmě důležitá je Florida, tam je to, ale to je specifický stát. Ten je úplně jako trošku mimo, ten se vždycky vymyká trochu uh, těm, těm standardům. Ale Arizona, Texas... Uh, Tennessee. Já si úplně nejsem jistý. Na tom výběru toho viceprezidenta někdy záleží strašně moc. Já, když jsem uh, třeba sledoval ty uh, volby, kdy McCain byl nakonec poražen Obamou, a mimochodem, tedy jestli si mohu dovolit odbočit malinko, Všichni, kteří se pamatují ten jeho projev, při kterém přijímal porážku, mm -hmm. tak takovou Ameriku bychom si všichni měli přát. Aby taková byla. A aby vůbec byla taková politika. Ta, ta noblesa, to, uh, to uh, ta elegance, se kterou on to přijal, ta výzva Američanům, aby se sjednotili a podpořili vítězného kandidáta. Vidíme, jestli to bude tak něco, co si oskouší to, Joe Biden, ale teď. Nebo, zpět. nebo Trump, to bych chtěl opravdu zažít. Ke ale Harrisové... té tak tehdy si McCain vybral jako kandid, kandidátku na viceprezidenta Saru Palin a vůbec mu to nepomohlo. Jakoli si myslel, že tím, že zvolí ženu. Navíc ženu, která měla v té době trošku víc blízko k tomu extrémnímu křídlu republikánské strany, tak to dopadlo. Ona se stala tak snadným cílem těch jeho oponentů, že mu to vlastně, myslím si, velmi uškodilo. Naopak Trump tím, že si vybral Majka Pence jako svého viceprezidenta, tak tím získává. To je člověk, který jako působí moderátně, rozumně, seriózně. Já jsem kolikrát říkal, kdyby Trump byl impíčován, tedy odvolán, tak jako Amerika, Majka Pence by se mi docela líbila. Ale to se nestalo, impeachován nebyl. Já si myslím, že Harrisová může Bidenovi pomoct, ale musí si trošičku dát pozor na to, aby to nebylo takové, to jako laciné. Já jsem barevná, tak proto teda prostě mám. Dá tu... se to u ní předpokládat? Ona je bývalá uh, kalifornská ní... generální prokurátorka, také je to teď senátorka, má hmm. za sebou docela dlouhou historii. U ní tak ani ne, ale spíš u těch, kteří s touhle kartou budou hrát. Uh, jak její podporovatelé, tak její oponenti. Uh, protože je to vlastně bizar, když se na to podíváte, že dneska Amerika často řeší tu otázku toho, koho nominuje. Ne podle toho, jak je ten dotyčný člověk, a teď neříkám pohlaví schválně, jak je ten dotyčný člověk kvalifikovaný, co má za sebou, ale jakou má barvu pleti a jestli je třeba žena, aby to genderově vyvažovali. Takže to jsou momenty, které do té politiky. Pronikají velmi výrazně, ovlivňují veřejné mínění a, a můžou být využity pozitivně, ale taky se to může. Z, jestli to třeba není prostá poptávka společnosti, která chce diverzitu. A, a což o to diverzitu. Pak určitě by byla naplněna tak, právě tou nominací. Tak víte, co? Jestli se to stane a, a Joe Biden vyhraje a Harris, Harrisová tedy bude viceprezidentkou, Jedna z věcí, která proti Bidenovi pracuje a která tedy je používána často v kampani proti němu, je, že on tam vlastně jde jenom na chviličku, protože to při, při svém věku a schátralosti nevydrží a že tedy potom odstoupí a tou prezidentkou se stane jeho viceprezident. Jako by volili příští prezidentku? Jako by vlastně volili příští prezidentku, tak jsme si dneska s jedním kamarádem o tom povídali, jsme si říkali, tak to by mohlo potom jako by být hezky zajímavé, protože by proti sobě mohli nastoupit proti té Harris v příštích volbách, Harrisové tedy by mohla v příštích volbách nastoupit Nikki Haley která byla za republikány vyslankyní ve Spojených národech. Což a už taky předbíháme. Je, a taky je barevná. Velmi. Ale byly by to dvě ženy, dvě ženy z té minoritní skupiny. Tak, ale když jsme ještě u Joe Bidena, který pokud by uspěl, tak se stane rozhodně prezidentem Spojených států už po těchto volbách, tak je to člověk, který má pevný program, nebo je to spíš anti-Trump? No, pevný program. Já teď nechci trošku Jasné že, tak, vize pro spojené tak, státy. já si myslím, že Joe Biden představuje nějakou vizi sám o sobě. On je, jak jsem to už říkal, to je moderátní středový demokrat. Proto také část Demokratické strany ta levicovější, taková ta progresivnější, tak má problém s Joe Bidenem radši by měli toho byla Sandersa, ale ten taky není roz, rozhodně nejmladší, nebo někoho úplně jiného, někoho revolučnějšího, takového uh, víc střihouna. Uh, já jsem, musím si znát, že jak jsem Joe, da, Joe, Bidena poznal osobně, uh, mně ten člověk byl vždycky hrozně sympatický. Uh, se vším všudy, co k němu patří, k tomu s tím svým širokým úsměvem, s tím, jak byl vlastně tak jako easy, uh, zároveň dokázal být uh, i velmi jasně e, formulující vize a představy. E, a pro, e, pro mě Joe Biden pokud by to dokázal, tak by byl nadějí, že Amerika neblbne, že se nevychyluje ani na pravo, ani na levo příliš, že jde prostě tou svoji racionální rozumnou cestou, že tam je odpovědnost. I ten jeho tým, který když se tak jako začíná rodit, vypadá docela sympaticky. Já osobně znám veli, velmi, dobře Tonyho Blinkena, který pravděpodobně s ním, tak jak s ním táhne tu káru celou dobu, ještě když byl viceprezident, tak teď je mu zase na blízku. Tak a spousta dalších lidí v tom týmu vypadá sympaticky. Ono to totiž není vždycky jenom o tom jednom kandidátovi. Ale, ale o těch, lidech, o těch okolo. lidech okolo. Tak ale uh, demokraté neměli nikoho energičtějšího, mladšího, no, já, levicovějšího? No, já, já. Neměli? Před chvílí jste řekl, že něco takového by si i představovali, minimálně část ta, ta, z nich? Ta, ta Ano, ta progresivnější, taková ta liberálnější část, ta by si to představovala, no tak z Varenovou jim to nevyšlo. Prostě ono to je těžké, jako kde nic není. Takže nemají nic, No moc ne, jako respektive mají, ale třeba ten takový ten mladý guvernér, který byl navíc ještě z té 4% menšiny, tak určitě by byl velmi dobrým prezidentem Spojených států. Ale to nestačí, jako že to víte, že by to byl dobrý prezident. On musí vyhrát volby. On musí prostě na svou stranu získat i část té opozice. A to je prostě problém, kdy musíte najednou volit nejenom toho, kdo by vám jako nejlépe odpovídal vaší představě, do kterého si projektujete ty své naděje a víte, že to je on, ale zároveň musíte říct, a má šanci vyhrát? Je to někdo, kdo přesvědčí ten Venkov, je to někdo, kdo e, někde tamhle v, v západní Virginii, e, bude schopen oslovit ty místní lidi, e, kteří žijou opravdu všim je možným jenom běžnou politikou. a jako, ten, to, to, na čem Trump postavil svůj, svůj úspěch, je, a je to fenomenální svým způsobem. On prostě vystihl. V dané době to, že frustrace určité části obyvatelstva, a když to tady tak zjednodušíme, těch 50-letých bílých heterosexuálních. Cítících se ohroženě, muzů, že je tak veliká, ano. že ho budou volit? Že, že je tak veliká. A, a oni jsou ti, kteří rozhodují na tom středozápadě, v těch státech, kde potom uh, se láme chleba. Říká bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických a taky v Rusku Petr Kolář, díky. Nashledanou. Děkuju. nashledanou. A pěkný den přeje Veronika Sedláčková.